Vojtovo nové IG story. Hele, budu hádat, OK? Budu hádat. Vojtovo nový IG story bude. Oznamuje, že večer je další stream s Radovanem, na kterým budou otvírat 200 beden a každý dono bude mít 5%, každý dono nad 200 bude mít 5% šanci na to, že si dají společně panáka, takže to bude fakt prdel. Schválně, jdu se podívat na story. Přátelé moji, razím domů, takže tak za 2 hodiny dorazím, potkáme se s Ráďou, dáme nějaký pitivo a potom bych pomalu zapínal stream. Nezapomeňte dneska hororovky, alkáč, všechno, co máte rádi.